Krásný dobrý večer, dámy a pánové. 19.2. roku 2013 nám ve znojemském hokejovém stadionu nabídne utkání mezi HC Orly, Znojmo, Dortmunder Ice Hockey Club z Rakouska. Od mikrofonu vás zdraví Dušan Binkano a přeji vám příjemný hokejový podvečer. Dámy a pánové, dnes nás čeká utkání, ve kterém jedním o něco jde a druhým už prakticky vůbec ne, a samozřejmě mluvím o jednotlivých soupeřích, protože Znojmáci mají v podstatě postup do play-off už dávno jistý, zatímco Dornbirn může ještě pořád do téhleté play-off části, řeknu to takhle, vstoupit a zasáhnout. Tedy ti se dnes budou opravdu hodně, hodně snažit. Podíváme-li se na poslední vzájemný souboj, tedy Znojma a Dornbirnu, tak Znojmo v Dornbirnu vyhrálo 7-1 po gólech Millera, Pláňka, Fialy, Urama, Strembega a dvakrát se trefil i Lubomír Štach. Tak uvidíme, jestli to bude taková kanonáda i dnes tady ve Znojmě. Navazování Fiala a právě teď bude začínat zápas HC Orly Znojmo, Dornbirner Ice Hockey Club. Znojmští stále ovládají hru. Beroun na modré hledal své spoluhráče, taky našel. A první gól tady padl a ten byl velmi, velmi zajímavý, protože byl nenápadně posunut kotouč od modré v podstatě před bránu, no a s matkem v hostující obraně prošel až na znojemského hráče, no a tam se podařilo najít skulinku v rakouské bráně. No a tedy Znojmo teď vede 1-0. Tak po velmi rozpačitém začátku musím říct, že se podařilo Znojmu poodskočit Rakušanům alespoň o jeden. Už je to vždycky velmi důležité, kdo dá první gól, potom ten samozřejmě má daleko a další střela a další gól. Tak teď musím říct, že brankář Rakušanů v podstatě velmi pochybil a nechal otevřený ten horní pravý roh své brány. No a tedy Michal Pláněk měl velkou šanci a taky ji využil. Myslím si, že Patrik Desročer teď tak trošku zpytuje svědomí, protože Michal Pláněk tady, aniž by byl nějak výrazně atakován rakouskou obranou, mohl jít dopředu. Podařilo tuhle tu situaci zvládnout a budou se muset znovu vracet až před. A pozor, a je tady gól. Je tady gól. Byla to velmi nepříjemná situace. Ovšem Filip Lanzmann měl zakrytý výhled a hosté snižují opět na jednogólový rozdíl, tedy stav utkání 2-1. Byla to velmi nenápadná akce. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Mám pocit, že Pláník tam byl natlačen. Pláník byl natlačen na Lanzmanna, ten ho zalehl a potom už v podstatě Filip Lanzmann neměl šanci cokoliv udělat, protože z Pláňka nebyl schopen vystrčit ani ruku. No a tedy hosté snižují na rozdíl jednoho gólu. Štach ještě v rohu kluziště. A znamenští půjdou dopředu. Štach přihrával. A je tam gól! Tak tvoje předpověď se snad vyplnila. Gomínek si jel krásně středem kluziště a v podstatě celá rakouská obrana na něj zapomněla. Tak to byla ukázková akce. Výborně. To jsou trochu ty nepřesnosti v těch přihrávkách znojemských, o kterých jsme mluvili. A další střela, která a velmi, velmi nebezpečná situace, která končí gólem. Tak tohle to byla nepříjemná situace, protože tady znojemská obrana vyprodukovala opravdu další chybu. Filip Lanzmann šel dopředu, brána zůstala odkrytá a dorážkou Mitchell byl ten, který si tam na znojemského brankáře vyšlápl.
ale zůstal tam úplně osamocen. Tady to uvidíme ještě jednou. On tam sice asistoval Komínek, ale myslím si, že Komínek víceméně zakryl výhled Filipu Lancmanovi. Teď Bartoš vyváží kotouč. Latner zachytil, ale přihrávka na Neriho neprošla. Bartoš. Latner mu přijel na pomoc. Stremberg na brankou. Tam trochu zahákován, ale hraje se dál. Stále Stremberg. Latner. A tohle je velká šance! Je to gól! Henry se tam přijel velmi nepozorovaně, ale velmi šikovně. Ale tohle byla velice výborná práce Honzy Latnera, který má velký podíl na této brance. Objel branku, poté si všiml výborně najetého spoluhráče a to bylo zakončení v podstatě už do poloprázdné brány, kdy golman ležel na ledě. Pokud by splnili to, co splnili zatím snad vždy v každém zápase s Dornbirnem, že Dornbirnu nasázeli alespoň 5 gólů. A hra se stále ještě nezastavila, protože rakouský Desrocher nevěděl, kde má kotouč a nehlídá. A je to tady! Marek Uram si vyšlápl v oslabení. Možná si dneska tak trošku hraju na vědmu, ale v podstatě jsem velmi rád, že jsem o tom pátém gólu začal hovořit a teď se to splnilo. Tedy stav utkání výrazně převyšující představy rakouského týmu, 5-2 pro domácí, pardon. 3 góly už se těžko stahují, mají na to necelých 5 minut. Rakušané se snaží vystřelit, snaží se najít nějaké místo, které by mohli, kterým by mohli protlačit. A teď je veliká šance Latnera. A i Komínek mu tam ještě najíždí. A je to gól, Latner si to užil. Latner vystřelil tu pomyslnou růži a taky si to užívá. 6-2. A pozor. A tohle to už neunesli ani Rakušané a v podstatě se teď pustili do znojemských hráčů. Tak tohle není čestný, tohle není čestné. Latner se tam radoval z branky a Aquino, nejproduktivnější hráč Ebel a takhle mu prasknou nervy. Tohle, to není čestné, opravdu, nezlobte se na mě. Nicméně na stavu utkání to nic nemění. On si samozřejmě půjde sednout. Ano, emoce pracují. Nutno říct, kolikrát člověk v emocích udělá hodně věcí, ale profesionální hokejista, který vlastně to má jako zaměstnání, který získává plat za to, co předvádí a co dělá, by měl udržet nervy na úzdě. Aspoň takhle v tomto případě. Možná? Pláněk, Štach střílí. Je tady konec utkání. Dámy a pánové, znojemské hlediště tleská svým svěřencům dnes za tenhle ten skvělý výkon. 6-2. Dornbir bohužel může dát s Bohem playoff. Dámy a pánové, budeme se na vás těšit při dalších přenosech ze znojemského zimního stadionu a dnes vám přejeme příjemný dobrý večer. Mějte se krásně, naslyšenou.